Já se musím rozhodovat rychle. A co, že teď zabiju? Takže ty ma stále miluješ. Ne, to jsem nechtěl říct. Maďar. Dobrou noc. Oh, už by byl lepší, co se bavím o kopu. Dneska je tu zase další takový jinačí videjko než herní. Teď bych to chtěl trošku dát na... chtěl bych to prostě točit teď víc. A k tomu mi pomůžete vy, protože chci hrozně točit Try Not to Laugh Challenge. A právě proto se koukněte do popisku, nebo tady teď na obrazovce vám vyskočil odkaz, ale ten máte tady k ničemu. Takže běžte do popisku, nebo to máte v komentářích na odkaz na můj Discord, kde máte přesně ukázaný, já vám to tady ukážu. Tady máte můj Discord a máte tady přesně ukázaný, co kde je. Třeba tady jsou arty na mě, které jsou samozřejmě jako vždy hrozně kvalitní, děkuju mnohokrát. Ale máme tady taky memíčka do videí. Takže budu moc rád, když sem začnete posílat nějaký videa, kterým jste se za poslední dobu hodně zasmáli, můžete se je poslat. Já na to pak začnu reagovat a můžeme takhle udělat super videjka společně. Takže budu moc rád, když sem začnete dávat své videjka. Samozřejmě pak tady taky budeme vyhlašovat, protože za chvilku budeme dělat Minecrafty eventy nebo GTA eventy, kde můžete vyhrát různé ceny nebo peníze jako výhru. Tak tady budete mít pak hry a akce, takže sem budeme dávat informace o tom, kdy se takovýhle akce budou dělat a tak dále. Takže určitě budu moc rád, když budete chodit na můj Discord, připojte se tam, buďte tam, já vám vždycky na svém Instagramu budu dávat dopředu vědět, kdy, co a jak bude. Takže to je všechno. No a my tady dneska se dozvíme, jak já valím holky. Jak jste asi můžete vidět, tak já jsem svobodný, takže v realitě mi to moc nejde, ale dneska byste se mohl naučit, jak na to. Dneska si totiž zahrajeme hru, která se jmenuje Interaktivní film, alias Interrande. Je to prostě hra, kde budeme dávat, co bychom udělali my v reálu a ten příběh se tak bude odvíjet a prostě budeme muset, nebo budeme spíš zkoušet zvalit tady tu krásnou slečnu. Určitě teď mi dejte vědět do komentářů, pokud jste to si zahráli, jestli to zvládli a já se zde dneska povolím stres, že to určitě na poprvé nedám. Tak jo, jdem na to. Pokud máš žízeň, tak máš hackera v popisku. Můžeš jít na to, super. OK, jsme na party. Dobrý znamení. No tak to bude balení jedna báseň, ty vole. Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Kápu, máš to těžký. Co budeš pít? A pozor. První interakce, takže bude moc pít kolu, pivo nebo vodku. Dostaneš panáka. Počkej. Pozdě. Počkej, to musím takhle rychle. Já se musím rozhodovat rychle. No tak to je v pili. Já nesmím ani přemýšlet, dobře. Takže nemusím si přemýšlet, no tak to bude v pili úplně. Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Kápu, máš to těžký. Co budeš pít? Kolu, pivo, vodku. Jasný, není na co čekat. Když někoho valíš, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Je tak. To jsi znapil? To bude dneska. OK, to je ta naše vysíráče. Tak já bych v životě nezbavil Irelo. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Kámo, to je jak můj reálnej, vole, ten, vole. Co? A, pozor, jdem na ní. Ahoj! Ne. Dobrý. Ježiši moria. Hezký úsměv. Myslíš, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle. Hezký úsměv. Nebude mi teď říkat, že... No teď se budeme bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Rande v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Ježiš, to je asi blbý, takhle to nevypadá dobře. Co si dáte? Hrdličky. Já jsem slyšel jméno. Vyber ty. Něco nám vyber. Kámoš. Dělá tady barmana. Tak ty jsi barman. Dám ti vodku. Hele, čím dřív se opiješ, tím to s ním bude snesitelný. Let's go! Výborný kamarád, ty vole. Je to Pako, ale mám ho rád. A proč tě škádlí? To on tak dělá s každým. Dobře. Vypadá to zatím fajn. Za mě na dobrý cestě. Dnešní rande. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? A, tak to neblbý. Jen mě zajímá, to nebo kde změní. Záleží. Vždycky. Tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Bože, já jsem se znovu p***al.
boxem, kámo. A rozhodně by si neměl zapomínat to, aby si mohl koupit můj merch. Tady ho máš, když tak dole v popisku odkaz na můj merch. 21.11. release mýho novýho merče, takže určitě buďte ready na to, abyste to mohli koupit. No a samozřejmě od 19.00 budeme to releaseovat u mě na streamu na mém Twitchi. Takže když tak přijďte, 21.11. napište si do kalendářů, bude nový merch. Životě bych tohle neřekl. To musí trochu urychlit. Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Dobře, no, v klidu. Pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, když na pusu, chci. Na pusu, ne, na kozi ne, na kozi ne. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. A nestěžuju na kozi, že se nebudem koukat. Jakoby... Já si totiž myslím, že lidi, reálně by se tam možná že kouknul, jako když jsme chlapi, že jo? Protože jsou odolnější vůči negativním vlivům. Já mi koukám, já mi jako... Takže novinářka, o čem tak píšeš? No. To není důležitý. Blesk? Bavme se o něčem jiným. To není důležitý. Bavme se o nich. O čem myslíš, že mluví? Ti dva. Ještě to se pod... V tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle. OK. A máš nějakou to, mladou, nějakou, jo? Ne. Je to vtipný, je to vtipný. To jsem to správná pro tebe, hele. Dobrý, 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 dobrý. Výdech. Tohle jsme dostali přes držku, to se taky stává obvykle, no, nevadí. Zatím si myslím, že to jde dobře. Nevím, jestli jsem na něco kliknul špatně. Co je? Co je? Ruka. No počkej. Ne, já jsem na tohu. Co ta by na to říkala? Nemám přítelky. Která? Hloupá otázka. Nemám, nemám, nemám. Nemám přítelky. To nevadí. To je z mý, to je z mý strany. Omluv mě. A ona uteče se záchodku. Ne. Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Maďar! Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Kdo to je? Teda... Kdo to je, kurva? Mně se přišla purpurka bývala. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostaněm? Ano, bude to vadit. Ano, bude. Kdyby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Neopravil. Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď se nesnažím si představovat, že všechny ty věci, co jsme spolu prežili, jsou nenutně preč, nerobím náhodou dobré? Ne. Ne. Dobrý. Takže ty mě stále miluješ. Ne, to jsem nechtěl říct! Kamu, to takhle to nevyznělo? Ona mě zmanipulovala. Kamu, takhle jsme prděli, ona teď přijde. No jistě, trapas je na světě. Jaj, aha. Tak já se najdem pozdější. Váza tě hledáček. A červená karkulka je v píči. Koukám, že nestrácíš. Máme Maďarku, čet. Pohodně, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. Dobrý. Asi dobrý. Děkuji, ne. Zatím to vypadá blbě. Jo, ruka. A já jsem debil, já musím držet myš, já jsem nevěděl, že tady musím klikat. Ruka, po druhý, ruka. Ruka bude ruka. Dej mi ruku. Jo, mám jí. Chytil jsem jí, po druhý. Jak šiku na udičku. To třetí ruka. Ja, bum. Dobrý, ty vole, dobrý. Tak takovýhle rande bych já v životě neměl. Jsem trošku introvert tady to. Dobře, kdyby jsem se popil, tak jo. Ale tady jsem měl jako zatím dva panáky. Dobře, ručička. Tak jo. Já chci věci. Tak fajn. Víno. A narazila kosa na kámen. Ještě no. Jsem neskončil. Svíčky paru, ale to by bylo mega dobrý, kdyby to dávali doma. Tak můžeme jít. Dobrý. A kam jdem? Kam jdem? Jasně, zábavný večer. Hrozně vtipný. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Na Pražském hradě? Tohle? Proč mi vytáhne na Pražský hrad?
Já nejsem romantik takovej. OK, dobře, tak tohle to je dobrý tah jako kokot. OK. Plně se bojím zeptat, co bude dál. Tak, naštěstí hledání. Naštěstí. A co jsme hledali? Ježiši Krista, to je... Ty debil, proč jsi naštěstí hledání? Ne, to není dobrý nápad. Ne, to není, já to nedám, já to nekliknu. Hele, tak já radši asi půjdu. Já jsem to měl kliknout, já jsem to měl kliknout. Tam já jsem nejhorší balič. Počkej, nechoď ještě. Hra nemám tu závěrku. Tak můžeš napsat u mě. Hele, tohle by nefungovalo. Ne. To můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. Tak ale prosím! Proč to děláš, když tomu nevěříš? Já jsem to posral. Přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím. Doprovodím tě. Oh! K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný nebudu balení. Mít zbalit. Ječet, ty vole, tohle je na dobrý cestě, dobře? Možná se to ještě nepokazil. Tak kam? Autobus tudy. Budu na ní hodnej, teď musím být hodnej. Takže vím, že autobus byl tam, tak jdu tam. A já chci, aby odjela? Fontánka. No jako vypadá to, že furt ten článek. Ne. Kámo, tak to je jak z mýho života. No to je. To je jak z mýho života. Já bych šel za kamarádem, já bych nešel na autobus. Ne, ze základky, známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Ne, i Dana! Dana, tohle je, Filip. Musíš být výjimečná. Je to Dana, že jo? Nepamatuje. To je debil. Já mám debilní kamarády, to je jak realitě. Co vy dva spolu máte? Nic. Jsme jen kamarádi. A děláš s tím něco? To už máme za sebou. A neříkej, že bys nechtěl. No, tak já... Yeah! Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A byl to dobrý. No, tak tohle je blbý. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. Pohodě, mám čas. Kámo, tak já nevím, jestli to dělám dobře, nebo to děláme špatně. Ho nastupuješ tramvaj, jo? Super, tak ona ještě úplně blbá. Tak já to je, kámo. Neříkáš, že za hodinu jede a ty už jsi u druhý kašny. Má holinky, ale... Poršítko. Jo. Obalení. Téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hroznej. Kamu, tak já jsem udělal nejlepší, co jsem mohl? Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Teď je ta pravá chvíle. Dotknu se jí. Je tam. Pořád si na tebe nemůžu udělat názor. Moje. To je jenom otázka času. Je moje. Času. Obejmutí, kolik bylo? Hodin? Za 10, půlnoc, v kolik ti to jde? Celou. Do prdele. Nestihneš to. Vy jsi na Karlově mostě. Už na to kašle. Bude spát u mě. Nestíháš to. Dobře, tak tudy. Nestíháš to. Na červenou běžíme. No tudy, tady je autobus, vole. Jsme tu z druhé strany. Měl se to nějak obejít. No tak jako asi tudy. Jo, tudy, jo, lezeme. Ale my to přelezeme. Lezeme. Pomůže mi, tady pomůžu, kámo, skáčeme ploty. A ano, pomůžu jí. Super, teď já zabije pes. Mám číslo, čet! Kámo, já to věděl, já jsem dobrý, co jsem napsala? Mám číslo, easy!
To je docela dobrý, to je dobrý konec, ne? Nebo to je hrozný? Nebo nějaký mit? Ukáž mi teď procentuální jako pravděpodobnost, ty vole, že to bude vztah. 70% bych si dal. 64, pozor! Pozor, chat! No, můžete mi určitě napsat to holky do komentářů, kdo by s takovýmhle chlapem chodil. Já jsem na 64% jakoby vyhrál. Udělal jsem asi pár chyb. Dobře, tak teď to bude, teď to, zkusíme to vyladit. Dobře, tak dáme to ještě jednou, dáme to ještě jednou. 64% není špatný. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval? Hele, kamaráde, tak, klid, kápu, vole, přechovu jsem se na 64. Tak, teď si mám pivko. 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 Tak to si tady lidi moc nedávají. Hlavně je tu ženskou ničím nevyděsit, rozumíš? Odkud to vyndal? Co jsem zase vypil? Tak která to bude dneska? Jasně, úplně to stejná. Mají toho rozjezdně udělaný, musím říct. Fešná je to z roku 2011, budu to tady ta hra. 13 let. Neoslovíme teď jí. Dobrý, jsi hezka, hezký no? Úsměv, chci tě, jsi hezka. Tak, líčení, jo, ne, fakt se mi moc líbí, jak jsi to sladila s vlasama, to má tak, no. Ježíš, jo, to debil. Jsem tě asi fakt zaujala, co? Ježíš, takhle to říct, ty vole. Bože, něco. Rande v klubu, to je jako vážně? No, jasně. No? Pití, tancování a tak? Jo. No, tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Tam jede, ty vole. Hele, já jsem Petr. Petr. Dana, to jsem minulý terafil dobře. Co si dáte? Díky Bohu. Kozy? Na co máš chuť? Já. Aha! Tak já vím, co si dám. Juice. Jo, takhle to bylo myšlený. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Za stovku juice s vodkou? A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. O, dva drinky za 100 korun? Jistě. Dobrý. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodky. Přijde? A jestli tě to zajímá, tak před záchodkama jsou ještě sedačky a tancování. A to je dobrý, to je dobrá odpověď. To je dobrý. A hlavně se musíme vyhnout tý Maďarce. Budeme to muset trochu urychlit. Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat co chci, kdy chci. Ale já vlastně kámo, dobře, já musím, to já musím. Kámo, tak prostě, vole, nejenom od 8 do 5, ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Protože lidi, kteří mají v životě nějaký cíl, tak jsou... A všimně si toho? Co? Jo, já jsem tě poslouchal. Jasně. Takže novinářka, o čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Dělám box, to jsem říkal. Ne. Žádná sranda, je to náročné jak na fyzičku, tak na reflexi. Ježíši Kriste! Dík. Je mu 14. To co bylo? Proč to řek? Takhle, proč si prostě neřek mi něco o autičkách nebo něco? Už by byl lepší, co se bavím o koksu. A tak dělám box, to je debil. To bych v životě neřek. Co je? Jsi nádherná. Stehno teď, stehno. I když to je ne... No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám přítelkyně. To nevadí. Není to vina. Ale nech si toho, jo. Nechoď na záchod. A to prdele. A je to tady. Musím jí teď odpálkovat. Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Já miluju, ty vole. Hněvám. Ale jsem připravená. Já miluju, kámo, prostě teda, holky, co mluví, kámo, slovensky, je to tak hezký, hrozně hezký to je. Můžeme, když hezká holka mluví slovensky, kámo, to je nejlepší, co může být. Ano, bude to vadit. Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej. Neopravil? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj? Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Ne. Ja som dal áno! Takže ty ma stále miluješ! Ne! Ja som dal áno! Prostě oni mi to, kámo, ty Maďaři nové pokouzlili, ty vole, a dali mi a ne, mi to áno! A nebo tam není vôbec správna odpoveď? Ne. Čo je? Jaj, aha.
Tak já se najdem pozdější. Kámo! A zatím mlučí. Prdele, proč se tohle musí dít? Ahoj. Koukám, že nestrácíš čas. Já jsem tady jenom. Pohodě, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. Dobře, dobře, ale takhle jsem jí odbyl dobře, to je fajn. Teď to bude aspoň 90%, aspoň 90. No joke. Jo, ruka je. Já jsem debil, ty vole, já jsem zapomněl. Podrý ruku zvládnou. Šup. Taneny, dobrý. Jasně, nůžky, bum. Dobrý, easy. Tady to je dobrý. Teďka jsi zase myslel tu první, kurva. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Ty. Líbí se mi, když je máš rozpuštěný. Hezky se lesknou. A taky hezky ovníš, fakt. Moc. Ježiš, to nebyl, hezky. Proč tohle? Ježiši Kriste. Líbí se jí to, já pusu. Neblbni. Ujede mi autobus. Tak kámo, než řekne tohle, já jsem se jí pochválil jenom vlasy. A než ti bude říkat, vole. Tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak ale to já nejsem to přece. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu. Tak stejně tam musíš dojít, tak aspoň budeš mít super. Společnost. Dobrou noc. Dobře, tohle to beru jako totální selhání, jakoby. Já jsem se fakt snažil. Dobře. Pivo není dobrý nápad, šahatý na stehno není dobrý nápad, koukatý na kozy není dobrý nápad. Proč? Nevím. Ale je to prej blbej nápad, vole. Já třeba, kdyby mi holka koukala na kozy, tak bych byl rád. Dobře, tak teď už se fakt budu snažit. Dobře, ještě jednou a naposled. Co budeš pít? Kámo, dám si prostě vodku. Jakože... Jasný, není na co čekat. Když jdeš do baru, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Aha. Když do baru prostě si nedáš vodu. To je blbost. Úplná. Tak která to bude dneska? Kdo tam pije vodu v baru, tak jste neznabozy a nemáte tam co dělat. A nebo pokud jste na řidiči, to o vás omlouvá. Tak třeba tě vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Díky, ty debile. Tak, oslovíme jí a... A jo, ne, takhle, uděláme takhle. Ahoj. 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 Hezký úsměv. Všiml jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá. Jo, přesně tohle myslím. A co čekáš, že se teďka stane? No teď se budem bavit. Tak jo. No pojď, dáme si něco. Hrany v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude. Já nevím, jestli tohle je dobrá odpověď, ale ty vole... Dana. Co si dáte? Hrdličky. Ona vybere, chuť? To je jasný, teda. Tak já vím, co si dám. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys dobrý. Byla? Tak bych tady ani nestála. Dobrý. Tak a něco dělá za chvíli, něco posaru. Pojď si sednout. Počkej. No to je ono. Jako ona prostě předem? Nechce i hned. Jen mě zajímá, když přijde ta část viny zatáhneš na záchodky. Záleží. Vždycky. Tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. A to je dobrá odpověď, to říká dobře. To dělá dobře. To je dobrý. S tou Slovenkou tak to musím. Tak co máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Teď bude sto. Teď kam zůstaneš u mě, vole, jdeme do postele. Na pusu. Chci. Na kozy nebudem koukat, to už mě od minula. No to máš jako to je jako by i pro vás, vole, poučka, že na kozy koukat, když holka mluví, není dobrý. Od 8 do 5. A nestěžuju si, vybrala jsem si to. Pokud to už není vaše přítelkyně, i když no. Takže bavme se o něčem jiným. Hej, tohle bylo vtipný. Ona nechce se bavit o sobě, já jsem idiot, takže tam to je jakoby jediné. Hej, v tom tričku vypadáš tlustá, ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to, mladou, nějakou, jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. Jako mě tohle je vtipný, to je dobrý. Myslím si, že teď jsem na 100%, teď jsem jako kámo fakt sympatický kluk. Tak kdyby byl taky před tvou kousovem nebo po boxu. Jsi hrozně hezká, ruku líbám. No počkej, kámo, co tvoje přítelkyně? Nemám, na to říkal. Nemám. Hloupá otázka, nemám, prostě nemám. Nemám přítelkyně. To nevadí. Ale nech si toho, jo. Hloupá otázka taky není, ale špatný, jakože... Kámo, je to tady, můj, je to tady, ty jsi mi nezavolal, zas ta zruda. Když jsme se rozišli. Běž pryč. Myslíš, že se hněvám? Hněvám.
ale jsem připravená ti odpustit. Super. Teda, jak si konečně prestal hledat. Kámo, jako já jsem v životě neměl takovýhle štěstí, vole, na holky, vole, tak já, vole, nevím. Zaspomínat na staré časy, čo? Ne. Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostaním? Ano, bude. Ano, musím dát. Tak bys mě opravil, že hej? Ne. Ne, to bych tě teda neopravil. Tak a teď ano. Jaj. A to nesmím to pojebat. Takže keď se nesnažím si představovat, že všechny ty věci, co jsme spolu prežili, jsou nenutně preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. Ano, to je ono, to je ta lota. Jdeš pryč, prosím. Pok. A moje červená kalkulka. Jo. Konečně, odbyl jsem jí dobře, do latě jsem jí zrovnal. Jo, ano, ruka, na poprvý. Ne, já jsem na to kliknul jsem. Jinak, dámy a páni, určitě mi můžete napsat do komentářů, na kolik procent bylo vaše první rande tady na Interrande. Když si dáváte zadat do Google Interrande, tak vám tady to vyskočí, můžete to taky zahrát. Takže napište do komentářů, kolik jste měli na prvním rande procent. Já měl 70, 64 nebo kolik jsem měl, už ani nevím. Takže napište, kolik vaše první. Ale nedějte stejný triky jako já, vole. Jako je pravda, že já bych takhle v životě neoslovil ženu, ty vole, v baru. Já bych byl hrozně rád, kdyby někdy nějaká žena do toho baru přišla ona za mnou. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. A chceš, teď zabiju? Kámo, co jsem to řekl? Kliše, ale mám svíčky a víno. Kámo, to je hrozně hezký. Když já nejsem moc romantický typ, ale mám rád romantiku. Plně se bojím zeptat, co bude dál. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Já to je tady ta odpověď. No, oh, ale to bylo hezký. Ne, tak její pohled stál za hovno. Co, prosím? Neblbni. Ujede mi autobus. Já se tam musím bavit o tom hradu pojebaném nebo výhledu. Nechoď ještě. Ráno mám tu závěrku. Ne, neříkej mi, tohle by nefungovalo. Ale jo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. Prosím. Tak, ale já nejsem to přesně. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Já se nevzdám, já budu odolnej, vole. Doprovodím tě. K autobusu, tak jo, teď řekne, jo. Tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Neboj se. Žádný balení. Teď ti ujede ten autobus, ty jedna. Ty jdeš dneska se mnou domů. Já tam mám trošku takový tričky, vidíš? Tak kam? O, na jídlo. Dobrý večer. Dobrý večer. Pizzu, prosím. Kolik si jich dáte? Já nechci, dík. Jeden kousek, prosím. No, nevím, jestli bylo dobrý, ale nechtěla. Ale vím, že když řeknou ano, tak myslej ano, a když řeknou ne, tak taky myslej ano. Jaký to máš? Ona mi to sežere, to tady je úplně jasný. Chceš? A dám jí kousnu. Dík. Už mi to skamlo, bych s tebou nebyl, kdybys mi to kousla. Kdybych teď streamoval, tak čete napíš to of course, vole, ale v žádném případě, vole. Nebudeš mi žrát moje jídlo. Napíšeš ten článek. Čau! Kdo to je? Já musím... Ne, vím o něm. Nikdo, pojď, tě nám to neujede. Hej, ale sorry, kámo, pokecáme jindy. Zrovna jsem na tebe byl naladěnej. Ale... Jsi mě. Zítra mu zavolám. A teď mi něco řekni o tom článku. Ale jo, to je dobrý. Možná, že to je dobře. On totiž tam říkal píčoviny. Ale on tam pak se zeptal na to jméno. Ty vole, to je těžký. Jo, zase stopujem, ty vole, tramvaj, vole, no jo. Jo. Obalení. Téma čísla, nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam jsi byl teda fakt hrozný. Já jsem byl dobrý. Jo, co bych se snažil? Škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Jo, obejmutí, to bylo fakt dobrý minule. Jo, ano, oh, můj bože. Pořád se na tebe nemůžu udělat názor. Krásně voníš, ty vole. Času, kolik je hodin? Za 10, půlnoc, kolik ti to jede? Celou. Ne, nechvátnej, proč mi furt utíkáš? Ne, musíme jít, jdeme, musíme jít. Kudy? Tudy. Dobrava.
Uděláme to schválně, uděláme to schválně. Jsme tu z druhé strany. Mě se to nějak obejít. Nedá. Kudy? Ujelo jí to, ujelo jí to. Proč tam stojíš ještě? Tak... Jeď! Super, mám číslo, ale k čemu mi je číslo? Vystup. Neodjíždí. Já se zdej tím nesmířím. Já si prostě dneska zapíchám v tady týře. Mně to jedno. 64. Tak to ti jebe. To je bullshit number one, ty vole. Já si kámo, já dneska bez toho, aniž bych zůstal u mě, tak nikam nejdu. Co budeš pít? Kolu. Kolu. Ty končíš s chlastem? A tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej. Hlavně opilou. To je blbý. To je fakt na hovno, ale jsem začal na píču. Ne, tady to je dobrý, tady to je dobrý. Ahoj. Ahoj. Jsi hezká. Tak, líčení. Jo, ne, fakt se mi moc líbí, jak to sladila s vlasama. To má tak, no. Tyjo, to jsem tě asi fakt zaujala, co? Pojď, dáme si něco. Já to refreshnu, to nemá cru. Já nevím, jestli mám začít jakoby hodně zpříma. Jako víš, jsou, chci tě mrdat, kámo, a ona, tak jo. Ale to si nemyslím. Co si dáte? Hrdličky. Dvakrát vodku. Já tvrdý nepiju. Dám si juice, jo? Alkohol je přeceňovaný. To jo, ale hodí se, když potřebuješ zbalit holku, co je hezčí než ty. A tobě. Tony. Je to pako, ale mám ho rád. A proč je škádlí? To on tak dělá s každým. Tak teď nevím, jestli to je dobře nebo ne, co jsem teď prvou udělal. Do prdele, dvakrát fotku on řekne, proč se nezeptám na výběr? Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Tvrde, ani nevíš, kolik jsem se vzal, nebo tady byl na rande, ty vole. Záleží. Počkej, tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. To je dobrý, kámo, to je tak dobrá odpověď. Kámo, tak tady, tohle kdybych někdy já vymyslel takhle v klubu, normálně, vole, ale v životě nevyslel, jsem úplně blbej. Kámo, já ti nechci šahat na to. Oni šahat, no, ono to vybralo! Co tvoje přítelkyně? Co tebe na to říkala? Počkej, sáně, dám hloupá otázka. To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou máma, ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a budu vypadat se jak nějaký chudáček. Tak radši vyber ty. Já to dojebal, já jsem zase idiot, kámo, já to, ne, znova, ne, ne, já jsem to dojebal, já jsem to zase dojebal. To vůbec doufám, že jsi to baví, ty vole. Tak dámy a pánové, jsem venku, já jsem tady asi 10 pokusů a jsem, trvalo mi to asi 15 minut a myslím, že jsem všechno udělal dobře a teď záleží, jestli ten venek dobře udělám. Jestli mi tady necháš netrhnout uvidíme. Zpátky. Už jsme skoro tady. Uvidíme. Kámo, teď co ty svíčky, vole, teď je ta romantika a teď přichází věc, co nevím, co je dobře. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. No a teď bych asi dal tohle. Nefascinuje tě to noční město? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Proplítaj se. Ježíš Kriste. Neblbni. Tak. Tak já 3 minuty a jdu znovu, ty vole. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Tyve, teď už bych to měl jakoby zvládnout, do prdele. Tyve, teď ta pusa, kámo, já bych ti ale hned. Neblbni. Jistě, jistě. Ujde mi autobus. Kámo, takže jsem furt něco udělal asi špatně, já nevím, co budu prdele. Počkej, nechoď ještě. Já nevím, jestli to je vůbec jako ta pusa je možná. Kámo, to není možný, já jsem všechno udělal dobře. Dobře, jednou jsem mi zase nechytnul k autobusu, tak za ruku na tom parketu debilním, ale to mi neříkej. Ale žádný balení. Žádný balení. Ne, balení voda nech, tam byly kytky. Tady to je dobrý, kámo, to jídlo je dobrý. Já nechci dík. Jedna. Jeden kousek, prosím. Teď mi to zase užere, vole, to je jasný. Po druhý, mám. Chceš? Mm? Tebe, to ještě ukousne s tím kečupem. Jistě, takový ryzanec mi tam dala, ty vole. Teď si záleží, jestli mám toho kamaráda tam tyve poslechnout. Teď si mi daří dobře, toho kamaráda poslechnu. Čím teda píšeš ten článek? Ne, ten kamarád je dobrý, ten kamarád je dobrý. Ten kamarád je dobrý. To je Filda ze základky, známe se léta. Garec. A kdo je tohle? Dana. Dana, tohle je Filip. Musíš být výjimečná, obvykle si jména nepamatuje. Tohle je blbý, já jsem to zapomněl. A co vy dva spolu máte?
Zatím nic. Ale je to na dobrý cestě. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Kámo. Tak pojď. Já už tady hraju hodinu. Hodinu to tady hraju. Pohodě, mám čas. Hodinu to tady hraju, kámo, to ne, to je dobrý, tady, to bylo dobrý, to bylo dobrý, to jsem udělal dobře, tady je to obejmutí a já nevím, jestli ji obejmout, anebo obejmout, dobře, dám tady to. To je hrozný, to je, ježiš. Kolik je vůbec hodin? To jsem postral, ježiš, já jsem jí to měl pozvat. A teď ji zdržím, prostě jí to ujede, ujede jí to a nikdy se tam nedostane. Já už to hraju fakt hodinu, já už pak nejdu, já už pak mám natočit natáčení. Nevím, nedám nic, budeš muset počkat. Nasraná bude. Říkáme na zelenou, jo, jo. Jo, dobrý. To už nestíhá. Kudy? Tam je autobus, takže tudy. Doprava. Jsme tu z druhé strany. Jde se to nějak obejít. Jo, ale my to přelezem. To je možná, že lepší, ne, ty vole? To je pomalejší určitě. Ne, musím jim pomoct, ale musím jim pomoct. To je jako dobře. Dík. Že ten autobus tam není. Odje... No, výborný. Kdy ti jede příští? Ráno. A kde bydlíš? Daleko. No, tak to je výborný. Co? To je. Tak co? Počkej, kam jdeš? Domů, já musím napsat ten článek. A nechceš to napsat tady? Pomůžu ti. No way! No kid way! I did it! Já zase nikdy nevyspal. Jo, vlastně na zastávce. Sto! Jo! Bok! 100%! 100%! Líp jsem to udělat nemohl! Že jo? Ho! Moh! 84, kámo, jakoby si frajer tenhletí už neuteče. Dobrý, super. Ale, ha, kámo, no nic, dámy a páni, určitě mi napište dolů do komentářů, kolik jste měli nejvíc procent vy a hlavně kolik jste měli na prvním rande procent. Já to točím teď hodinu a 7 minut, jsem tady u toho hodinu. Takže já jsem fakt vyzkoušel toho hrozně moc a nevím, která je ta správná volba. Takže když tak mi to můžete říct, dolů do komentářů, budu za to rád. Děkuju mnoho, že se sledujete tady to videjko, za chvilku bude vycházet nový merch, takže buďte na to ready, tady když tak máte datum a hlavně to budeme releaseovat u mě na streamu v 19 nebo ve 20 hodin, určitě koukejte na můj Instagram, tam to bude. Zatím se mějte krásně, budu mít celý, co jsem koupit a zatím ahoj!